K Silvestru neodmyslitelně patří zábava, proto se herecký ansámbl divadla Brod rozhodl pro ukázky z komedií, které zrežíroval Roman Švehlík. Ten je totiž principálem divadla už od roku 1997 a na repertoáru má desítky her. A z těchto her jsme dali lidem na výběr, ať si vyberou, kterou pasáž by chtěli hrát. Dali jsme jim do pytlíku vždycky název té hry a lidé si sami vylosovali, z které hry bude ukázka. Poprvé se divadelní Silvestr odehrál v malém sále Sokolovny. Ukázky, které diváci mohli zhlédnout, byly například z inscenací Tonka Šibenice, Ať žije Bušon, Osel a stín, Cezar nebo Hra o hřbitově. Dělá voní rezerou a páni stíny s neserou. Má je totiž do máje, mája věrná je. Divadlo však není jen o tom pobavit obecenstvo. Stejně jako Voskovec a Werich poukazovali ve svých hrách na problémy dané doby, tak i divadlo Brod zrcadlí okolní dění. A pak jsem takhle záhl do ulice a pořád vám do mě vrážela auta. A nevím proč, chodím tam léta a nikdy... Co říkáte?